Krásné dobré ráno. Jo. Oblož se. 1:00. Marta nadšený z toho, že mám tak dobrý nápady. Já jsem začal z toho, že jsem něco dobrý. Tak dobré ráno. Dneska spolu vyrážíme na Lisou horu. A jdeme na východ slunce. OK, no. Tak jdeme trošku vidět. Aha. Takže vycházíme 5:30 a o 5:30 tam chceme být. Takže takhle to vypadá po 3 kilometrech, po 50 minutách výstupu na Lisou. Ve 2 ráno, ve 3, 4, ve 4 ráno. 4:16. Už takhle se potíme, jo. Hele, a to se chtěla, abych si vzal mikinu. Dole. Já ju mám, no. Ano. Byla to chyba. Toť update a Zatím to nestíháme, Tak ale pokračujeme, musíme makat. pokusíme Jdeme se na to. dohnat čas. tak my jsme úplně dur všichni a máme ještě kilometr a 1,2 kilometr a půl. No mě ukazuje 1,5 kilometru. Dobře, tak 1,5 km Ale možná to bude 1,3. do cíle a východ je za hodinu. Takže to možná i stihneme. Jo. Pokud teda nepolevíme, takže já musím končit, protože já opět musím nasadit tempičko. Zaber, pojď. Jo. Tak, vidíme světlo na konci tunelu. Je 5:0. 5:0 něco. Takže jsme tady o půl hodiny dřív, než jsme vypočítali. Jsme hustý. Takže jsem to vypočítala dobře. Tam už začíná východ. A teď trošku reality, jo? Lesy mám úplně, jakože tady úplně durch. Mohla bych si vymáčet. 1:40, 6 kilometrů na Lisou. Dali jsme pěkný tempičko. Řekni, co jsi všechno snědl. Já jsem ráno jsem stál, dal jsem si 3 párečky a rohlík s apetitem a rajčata. A pak jsem si dal 2 pandočinky s nutellou, buchtu a vypil jsem 1 celý velký sladký pití a 2 kávy. A normálně jsem to málem vyběhl, jako úplně jako přespídovaný, čekám, až mě spadne cukr a budu úplně v prdeli, ale zatím bych ještě šel dál klidně. Okay. Jo. Mají netriko? Mají triko. Ukaž triko. Úplně důl. Úplně dole. Až já mám krytenky. Na to jsem čekala. Hej, pochal. No. Já jsem do tu ledvinku, no. To je žerík. Něco řekni. Já nemůžu tady mluvit, tady lidi jsou Tak už zapni to. Cože? Že Lucie říkala, že mám dělat, že se tady jako rád s ní. Aha. Je tady teda dost lidí. Jako dost. Jako podle mě oproti Sněžce málo. Jo. Spousta lidí tady spí. Tak a už začíná vylízat tady. Sluníčko.
Takže vyrážíme Dobře, už. tak já nebudu stydlivá. Tak znova. Vyrážíme už dolů zpátky. Budeme zase dolů 6 kilometrů a Jdeme takovou jednodušší terasu, aby to všichni zvládli. ano, Kdo tady jsme a nikdo jako nebyl v diskomfortu. nikoho jsme nestratili. A potom míříme do Olomouce na brunch. Ano. Samozřejmě vám ukážeme, co si dáváme. Ano. No, tak to zpátky stáhneme na 5,30. To je jako asi ono, bez problém. Kdybych jít druhou půlku z kopca, no, tak to jako je ideální, lepší, kdyby to bylo naopak. Začíná být pěkný teplo. Jo, je to takový, no. A i ty cesty tomu odpovídají. No nic, tak to vytáhni otužovací plavky. Já je nemám. Plavky. Já nemám plavky. Otužovací aspoň náladu. Já mám plavky v autě, já jsem nevěděla, Já že to bude taky. vodopád. Kámen. Zde. Co na to vlogísek? To je jako tlak. Krása. Tam asi vlezu. Jo? Hodně studený. A mám kalhotky na ruby. Bylo brzo ráno. A ty se podobí? Tak pojď. To nemám. Jako pořádně to je ladou. To dalo napadlo. Jako já vím, no. Ale to je Tak já se teďka šplíchám do ksichtu. Já si to šplíchám do ksichtu teďka. Já tady takhle. A ty, já jsem se tam vychcala. už dávno pryč, už dávno dotáhlo pryč. Já nevím, ne? A řekne to už je dávno pryč. A reálně se tam vyčínám před půl minutou. Takhle se to robil, říkám, hele, a když to přišlo, tak jsem to dostal. Já si zvládnu, tak jaká byla voda? Bylo to bomba. Už jsem měl takovou krizičku, takovou jako Unavovou. spánkovou a toto mě teda jako vrátilo zpět mezi živé. Bylo to velice příjemné. Teď se cítím krásně zahřátý a zregenerovaný. Tak tady si dopustíme vodu. Tak my už se blížíme k autu. Michale, kde jsme A tam byli minulý rok, jak tam byli ty? my jsme vlastně šli, jedna půlka šla nahoru dneska a druhá půlka už tam spali od včerejška a teďka všichni společně jdeme dolů. Bylo to úplně boží. Kolik to stálo? Stálo to za to, že jsme nespali. Co? Ne, to bylo Jste jsou jako hodně unavená, Měli středisko, všichni byli ve ale spálni. prostě jako ten východ slunce tak jako neměl chybu. Takže rozhodně to stojí. A navíc Teďka tam už byla je vedro. 8kilometrová modrá. Jdeme se převlíct a jedeme na společný nějaký brunch. Červenomodrý. Nebo vlastně ono je teprve 8 ráno, tak na nějakou snídaní. A parkujeme tady u hotelu Petr Bezruč. Parkování stojí, počkejte, a se tady podívám na ten. $100. 100 korun na den. Tak ahoj! Jak Olomouc se mi strašně líbí. To město má takovou dobrou atmosféru. Jako to? Jste pozorný. Takže jako my jsme to viděli, já říkám, hele Míšo, zkusíme to. Neboj se. Jestli to... Vase. Ahoj vlogísci. A nemoc prostě.
Jo. Chtěla pikolatou, že Maru? Děkuji. Pikolatou už měla, že jo? Takže tady. Nádherný. To vypadá fakt dobře teda. Není strach. To je jako hodně. Jo. Takový kuchař, ne? Myslím. Jo. Wow. Marta má turecký vejce. Na objednávku. Na objednávku. Bomba. Je to podle tvých představ? Je to boží. Já jsem neviděl, jako mám představu, já jsem nevěděl, co tam čekat. Jako tebe bych potřebovala doma, no. Mě to baví dělat takové věci. A ještě dezertík. Už jsme počkali. Jo? Lepší než mekáč? Je to lepší než to slaný. Fakt. Oh shit. Pojď. To No, je jako... uděláš taste test. Aha, Taky. takže máš, že můžu... Ne, já jsem aj natáčela tebe. To bude mi zase na zubu. Dobrou chuť, co to je wafla? Co je toto? No nevím. To je mascarpone. To ty, co na to řekneš? Mě taky to zajímalo. Je podle mě To jako... různý květiny. Ale to je To budeš mít za zubem. Je to lepší než to slaný, že? To je jako Jo. bombice. Je, to tady kaplo. Můžu tě dát do vlogu? Nevadí ti, že budeš YouTube star? Dobře, ok, super. Měli jsme si každý svůj. Ne, lásy. To je brutální. Je to dobrý, jak svině. To hraje to hodně. Jako hodně to hraje. Si dám tady tu kadlátku. Jako to mascarpone. Tam si tu kadlátku s tím mascarpone. S tím kadlátku. Takže tady ten podnik doporučujeme. Jo. To je už To nepříjemný. tak dále. To je až nepříjemný dobrý. Tak. No. Halo. Všichni úplně. Jako, No my jsme to možná moc strašně vychválili. strašně ty chutě si tam jako sednou. Že to jako dohromady dává jako smysl. Spala jsem hodinu na dnešek. Hej, co se směje? Nic, dobrý, jak jsi mudrá. Ty víš, že jsem taková No, já jsem mudrá. A vidíš, že i když spím jenom hodinu, tak pořád. Když píšem hodně, tak jsi ještě mudřejší, normálně.